Dobrý den. Od vydání minulého dílu našeho pořadu uplynuly 3 dny. A to znamená, že je nejvyšší čas podívat se, co nám zase přinesla kosmonautika. Začneme informacemi o přesunu rakety Super Heavy B9 na startovní rampu základny Starbase. Zbylá 2 témata se zaměří na dění v čínské kosmonautice. Nejprve bude řeč o výstupu do volného prostoru ze stanice Tiangong. A poté se zaměříme na start malé čínské rakety Ceres-1. O tom, že na texaské základně Starbase probíhají intenzivní přípravy na 2. integrovaný let sestavy Super Heavy Starship, není pochyb. V minulém díle našeho pořadu jsme se věnovali zkouškám systému, který při startu zaplaví rampu vodou. A dnes nás čeká další důležitý milník. Července se na cestu z montážní oblasti ke startovní rampě vydala raketa Super Heavy B9. Tento zhruba 70 metrů vysoký kolos o průměru 9 metrů byl převážen pomocí tradičních kolových dopravníků. Když se tato raketa z nerezové oceli dostala ke startovní rampě, přišel čas na další působivý moment. Bylo totiž potřeba Super Heavy B9 zvednout a usadit na startovní stůl. Tohoto úkolu se zhostila ramena Chopsticks, která najdeme na systému Mechazila. Nebylo to ani zdaleka poprvé, kdy byl tenhle systém použit v akci, ale přesto stále působí přímo neuvěřitelně. Skoro jako kdybychom se dívali na sci-fi, ale tohle je realita. Dvojice obřích ramen se ujala rakety a opatrně ji s maximální přesností usadila na startovní stůl. Super Heavy B9 má podle současných plánů letět společně s kosmickou lodí Starship 25 na 2. integrovaný let celé sestavy. Kdy k tomu dojde, však zatím není známo, protože je stále potřeba udělat ještě mnoho úkolů. Čekají nás třeba zkoušky motorů Raptor na Super Heavy B9. Právě statický zážeh bude jedním z klíčových testů na cestě ke startu. Inženýři budou sledovat nejen chování rakety a motorů, ale i samotné startovní rampy. V minulém videu zmíněný systém pro zalití rampy vodou při startu by se tak měl dočkat prvního ostrého testu. Dění na základně Starbase určitě budeme monitorovat i nadále a v příštích dílech vám přineseme další novinky. Do té doby určitě doporučujeme sledovat kanál NASA Spaceflight. Ten totiž dění na této základně pravidelně a pečlivě monitoruje. Výstupy do volného kosmického prostoru samozřejmě neprobíhají pouze na Mezinárodní kosmické stanici, ale také na čínské kosmické stanici Tiangong. V poslední době však byl problém s nedostatkem obrazového materiálu z nedávných čínských výstupů. V případě kosmické vycházky z 20. července se však záběry objevily a tak toho rádi využijeme. Do volného prostoru tentokrát vystoupili King Hai Pheng a Chu Yang Chu. Šlo o vůbec první kosmický výstup posádky, která na stanici Tiangong přiletěla v lodi Shenzhou 16. To, že Chu Yang Chu zažíval svůj první kosmický výstup v životě, není nic neobvyklého. Mise Shenzhou 16 je jeho první kosmickou výpravou. Mnohem překvapivější je však skutečnost, že premiérový výstup zažil také jeho mnohem zkušenější kolega, King Hai Pheng. Ten je totiž nyní v kosmu již po 4.
Na oba muže čekala série několika úkolů. Prováděli například instalaci konstrukce, která má držet panoramatickou kameru na centrálním modulu Tianhe. Kromě toho také vyklopili dvě panoramatické kamery na laboratorním modulu Mengtian. Celý výstup nakonec trval 7 hodin a 55 minut, což je rekord mezi čínskými kosmickými vycházkami. Právě se díváte na přípravu malé rakety Ceres-1, která se chystala na start z kosmodromu Tiuchuan. Ke startu samotnému došlo 22. července v 7:07 našeho času z rampy LA-4. Raketa Ceres-1 je čtyřstupňový kosmický nosič, jehož první tři stupně využívají tuhé pohonné látky. Čtvrtý stupeň, který zajišťuje přesné navedení nákladu na oběžnou dráhu, je na kapalné pohonné látky, konkrétně na hydrazin. Devatenáct metrů vysoká raketa měří v průměru 1,2 metrů a na nízkou oběžnou dráhu dopraví až 400 kg nákladu. Tento malý nosič si zatím udržuje skvělou úspěšnost. Tohle byl jeho šestý start a všechny zatím skončily úspěšně. Firma Galactic Energy, která stojí za raketou Ceres-1, však rozhodně neusíná na vavřínech. Možná už v příštím roce bychom se mohli dočkat premiéry jejich rakety Pallas 1. To už bude středně silný nosič. Jehož první stupeň by mohl teoreticky přistávat motoricky, stejně jako první stupně raket Falcon. Ale zpátky k aktuálnímu startu. Na oběžnou dráhu byly tentokrát dopraveny dvě družice. Tsingshetai 16 bude sloužit k hyperspektrálnímu snímkování zemského povrchu. Družice Chien-Kun 1 by měla otestovat novou družicovou platformu. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 239. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Vesmírné zprávy nyní vychází jednou za 3 dny. Na další epizodu se tak můžete těšit ve středu 26. července. Videa nyní najdete nejen na Fameplay a streamu, jako doposud, ale i na novém YouTube kanálu Svět kosmonautiky.